Paráda. Takže, prosím, vepředu, ať se zvedne pravý kůň. Pravý kůň je hoch v modrém tričku, děkuji. Ať se zvedne, prosím, levý kůň, to je hoch vedle něj. Děkuji, můžete se posadit. Víte, kdo jste který? Paráda. Poprosím, aby se zvedlo levé přední kolo, aby se zvedlo levé zadní kolo. Děkuji, můžete se posadit. Prosím, aby si stouplo přední pravé kolo. To si ty, Pavle. Přední pravé, krásný, a zadní pravé. Tak, a stoupne si kočí, který měl tady sedět vepředu, a stoupne si, prosím, naše královna, Janínko, a stoupne si i náš král. Tak, pokaždé, když zazní v mé pohádce název vaší role, vy si stoupnete. A aby to ještě bylo trošičku těžší, tak když zazní slovo kočár, stoupáte si všichni. Ano, a jak už jsem upozorňovala, kdo si špatně stoupne, nebo si nestoupne, nebo to bude fakt jako opožděný, má tedy trest. Ano? Trest. Trest. Tak já jenom oskouším tedy vaše znalosti a budu říkat náhodně vaše pozice. Prosím, je to jenom test, jo? Takže poprosím, král, přední pravé kolo, zadní levé kolo, kočí, přední levé kolo. To bude veselára. Poprosím pravého koně. Poprosím přední zadní kolo. Přední zadní kolo. Pardon. Pravé zadní kolo si bych chtěla říct. Tak a poprosím pravého koně. Děkuji. Všichni to známe? Jo? Je královna. A řeknu kočár. Krásně, děkuji, sedněte si. Tak, budu to číst stylem. Kdysi dávno žil jeden král a jedna královna. Super, tak jdu pokračovat. Už hrajeme na ostro. Tento královský pár si chtěl jednoho dne udělat kočárem výjížďku do královských zahrad. Král řekl své královně: milá královno, má nejmilejší královno, má nejmilejší ze všech královen, zavolej mi kočího. Kočí přiběhne ke králi. Kočí pije. Ano. No, kočí pohořel. No jo, hnedka, ať nemusíš zdržovat. Tak, já tady jen zopakuju, teď si prosím na chviličku nestoupete. Kočí přiběhne ke králi a královně. Děkuji. Král řekne kočímu: kočí, hej, kočí, přichystej kočár. Dobře, a vyveď koně ze stáje. No dobrý. Zapřáhni koně před kočár. Pavel to zkazil. Hotovo? Tak, můžeme pokračovat. Král s královnou. To už nepojde, neboj. Tak, usednou do kočáru. Sami nalej to Pavlovi. Jako tam na flačku celou. Ale je to gratis, Tak, jdeme pokračovat. Královna řekne králi: milý králi, nejmilejší králi, můj nejkrásnější králi, zeptej se kočího, jestli koně dostali dost ovsa. Král volá na kočího: kočí, hej kočí, kočí, jsou koně nasycení. Kočí,
Jo, pardon. Kočí odpoví. Ano, samozřejmě, můj králi. Kočí si sedne na kozlík, švihne bičem a koně se dají do pohybu. Za krátký čas řekne královna králi. Šikovný. Můj milý králi, můj dobrý králi, můj nejmilejší králi, můj nejkrásnější králi. Myslím si, že přední levé kolo háže. Pardon, já jsem se ztratila. Tak. Háže, ano. Král řekne kočímu. Marek. Kočí. Hej, kočí. Zastav koně a podívej se na levé přední kolo. A na pravé zadní kolo. Nejlepší bude, když se podíváš na celý kočár. No, kluci, budiš. Kočí se podívá na levé přední kolo. No, lej to. Má smůlu. Bylo to levý zadní kolo. Teda, počkat. Než když se podíváš na celý kočár, podíváš na levé přední kolo, pardon, ano. Pokračujeme. Na pravé zadní kolo. A zkontroluj také celý kočár. Jo, všichni? I královna si stoupla? Dobře, pardon. Tedy i pravé přední kolo a levé zadní kolo. Levé. My to chápeme. Pravá, levá je to těžší. Mám s tím také někdy problémy. Když kočí, kočár zkontroloval. No jako to teda bylo dost pomalý, kluci. To bylo hodně pomalý. To i Pavel byl rychlejší. Tak, zkontroloval. Dal nejprve pravému koni a potom levému koni napít a řekne králi. Králi, milí králi, na kočáru je všechno. Je to. Já si myslím, že král byl trošku pomalejší. Ano, je všechno v pořádku. Můžeme jet dále. Kočí sedne znovu na kozlík, švihne bičem a koně se dají do pohybu. Za nějakou dobu řekne královna králi. Můj králi, můj milý králi, je mi zima. To už bylo potřeba. Jo? Tak dobrý. Nechej kočího kočár obrátit. A přední kolo jsme vysadili. Obrátit a pojedeme zpátky do zámku. Když přijeli do zámku, vstoupil král i královna. Ano. A odebrali se do svých komnat. Kočí vypřáhne koně. Schová kočár. A zkontroluje všechny 4 kola. Fakt nic, jo? Tak nic, no. Jsem čekala, že zareagujete všichni. Pardon. Tak, podívá se na levé přední kolo, na pravé zadní kolo, na pravé přední kolo a znovu na pravé zadní kolo. Nakonec překontroluje celý kočár. Po vykonané práci jde kočí ke králi. Kočí! Jo, kočí má trest.
Jo, král se zvednul, že? A královně? Popřeji jim hezkou noc a krásné sny na zámku. To je vše. Děkuji moc všem za spolupráci, snad se Pavel moc neopil.